Vás to by se mohl zabít prase. Tak je čas. I do toho, každopádně má to pěkně docela ošefovaný. Here we go. We are the mace men. Tell us what. A message from the pig. Run away, little chicken. I'm going to clip your wings. Chceme to docela vyhladit. Když tam pošlu všechny, tak prostě ani nedostanu, že? What do you need? Move, you always ready. My boat's leak. Need some muscle. Chceme to zašlo, tak jsem pošlu všechny. What'll it be? Where's Mr. Bull? Jako, ty nemůžu. What? Obětovat. Here we go. Tak. Yes, boss. Tam prostě naženu pár. Jo, koukal jsem, on to má prostě jí ve hradu, kretén jeden. Ještě bude trvat trochu déle, no. Tak, to je to tlustý prase. Koukol zněl jasně zabít prase, že, ale to se mu k němu musíme předostat. Tady to má prostě hromadu kamene. Tady z boku prostě nějak neobejdu. To zkusit, no. Je ovšem nastavit agresi, protože je to výhodnější. What do you need? How deep is it? Tell us what to do. The moat needs some muscle. What? Move, you dog. Yes, boss. Yeah. We're gonna get soaked. Count my boats. Where are we going? Always ready. Musí dolů. No, co je to nejde. Tak asi ne. Need some muscle. Move. What? Yes, boss. There, chicken feed. Yeah. Here we go. To dobrý, přijde, to bylo mě. Je to vyhraný, jsem si dal easyčko, ale to nic nevadí. Takže Eliko, jsem to vyhrál. Zabil jsem prasátko. No, pěkný hra tohle. Nepoužitelný, jak to vidíte. Victorious, sire.